Mládeži, na své cestě do Sajovic jsme se zastavili v této otradovické pískovně, která funguje už pěkně dlouho. Ovšem ne zas tak dlouho, aby to bylo ještě za komunistů. Tady jsou dobré vrstvy vidět například ze čtvrtohor, třetí hor až do prvohor, což je tamhle ta spodní. Tam můžete vidět například pernskou hlínu, která je rudá. A tamhle máte jezera, jo, tamhle se zrovna těží. A tamhle, tamhle by bylo dobrý koupání se. Protože je to už krásně čistý, ale bohužel se tam furt těží. Teď předávám slovo svému příteli Dominikovi, který to natáčí. Díra se neustále zvětšuje. Je to tady vidět, že tak před 4 lety to bylo někde tam. To jak ukazuju ten prst, jestli to vidíte. No, ale končíme, už jedeme.